Pánové, já říkám, on je hod dostihl. Je spousta zemí, kde se může ukryt. No to je pravda, země je velká. Byla. Jakže? Globus byl by menší. Zajisté, nebo objede se nyní 10krát rychleji než před 20 lety. Okolnost, která znamenitě přispívá na útěku onomu pachateli. Ano, kolega Fogg nám tady podává šarmantní důkaz svého tvrzení. Země tedy musí být menší. Jak jinak by bylo možno ji oběti ve 3 měsících? Ne tak. Třeba k tomu pouze 80 dní. Ze svatých našich zákonů zatkněte je! Zpátky!